Dobrý den, mé jméno je David, jsem ze společnosti MojBasus.cz. Jak asi víte, jsme oficiální zastoupení společnosti Basus pro český a slovenský trh. A abychom vám zjednodušili výběr našich krytů, kterých je celkem požehnaně, rozhodli jsme se pro vás točit pravidelný videa, recenze, kdy probereme ty jednotlivé kryty, řekneme vám, jak který funguje, jaké jsou mezi nimi rozdíly, jak to na každém telefonu sedí a podobně. Tohle je teprve první díl, kdy se zaměříme na kryt Simple Series, který máme napříč celou novou řadou, to znamená je dostupný pro iPhone 5, 5S, potažmo SE. Ty telefony jsou v podstatě stejný. Dále je dostupný pro iPhone 6, 6S, pro iPhone 6 Plus a 6S Plus a dále také pro iPhone 7 a 7 Plus. Co tyto kryty mají společné? Ať už se zaměříme na iPhone 5, 6 nebo 7, to, co ty kryty mají stejné, je v podstatě německý silikon, z kterého jsou vyrobeny. To znamená, že ten silikon nezežloutne, nevytahá se a je velmi lehký a krásně přirovné k tomu tělu toho telefonu. Já vám za chvíli ukážu, jak ten kryt vypadá na iPhone 5 SE. Rád bych vám ukázal na dalších modelech, ale bohužel na iPhone 6s natáčíme, takže v tu chvíli pouze na iPhone 5 SE to ukážeme. Já začnu postupně. Aktuálně na nabídce máme růžový, tedy barvu Rose Gold pro iPhone 5 SE a zlatý pro iPhone 5 SE. Já vám za vteřinku ukážu, jen vytáhnu z těchto krabiček. Tady vidíte, jak vlastně ty kryty vypadají. V čem jsou dobrý? Mají takzvané antiprachové zástrčky, neboli ochrany, kdy vám to chrání v podstatě nabíjecí konektor Lighting. Někteří z vás určitě ví, že když nosíte telefon v kapsi, třeba v džínách a nemáte právě tu ochranu, tak se vám po nějaké době stane, že se telefon přestane chtít nabíjet, že tam je špatný spoj mezi tím kabelem a tím telefonem. Je to tím, že se tam dostal nějaký prach, většinou z těch džínů, takový ty takzvané žmolky. A právě ten antiprachový ďoblík to vlastně v podstatě zamezí. Jo. To krásně vidíte, ukážu na kameru, oddělatelný, to samé platí pro 3,5 mm jack sluchátka. Jo. Takže tohle vypadá v podstatě na iPhone 5 SE Rose Gold, ten zlatý kryt. Vidíte, že to nikdy neodstává, že to drží krásně, je pevnej. Jo. Na tom krytu je super ještě, že je tak akorát pevný, že neodstává, jo? Že to není tvrdý kryt z nějakého plastu, to znamená, že se, když v případu nerozbije, drží tvar. Další model, pro který je dostupný kryt Simple Series, je iPhone 6, 6S, 6 Plus, 6S Plus, který nabízíme aktuálně v 5 různých barevných kombinacích. Já vás zde pomalu ukážu. Zde je ta růžová, zde tyrkysová, zde průhledná, zde zlatá a zde šedá. Platí to stejné, co u iPhone 5. I zde jsou takzvané antiprachové ochrany, zástrčky. Jo, to jsou akorát jinak dělaný, že jsou dělaný ze spodu. Vidíte? Stejný pro 3,5 mm jack. To samý, kryt je tak akorát pevný, aby se nevytahal, nezežloutne, je velmi příjemný na dotek a hlavně nezabírá, nezvětšuje ten telefon. Jo? Je tenký. Pak se dostáváme na iPhone 7. Zde existují 4 varianty s tím, že my máme v nabídce aktuálně 3. Je tam základní varianta, ta základní varianta nemá ty takzvané antiprachové zástrčky, ty ochrany. Je bez nich. To je základní kryt, který v sobě skrývá nejlepší poměr cena výkon. Opět, silikon velice příjemně tvrdý, nevytahá se. Vidíte, ukážu na kameru, na to bude vidět, žádná zástrčka, prostě pouze výřez. No.
opět 5 barevných variant. Ukázal jsem vám bílou průhlednou, tadyhle je zlatá, tady modrá, ta je moc pěkná, tady je černá a růžová. To byla základní řada. Pak máme navíc celotělový kryt a pod tím slovem celotělový se právě skrývá ta výbava těch antiprchových zástrček nebo prchové ochrany. Opět ukážu. Kryt je naprosto stejný, takže příjemně tvrdý. Zde vidíte pouze jednu antiprchovou krytku z jednoduchého důvodu, že iPhone 7 nemá 3,5 metru jack, takže jediná krytka ze spodu je vlastně na Lightning kabel nebo Lightning konektor. Navíc jsou naprosto stejný, růžová, zlatá, modrá, průhledná a tu černou, co vám už ukázal. Říkal jsem 4 různé varianty. My máme 3. Tou třetí je takzvaný kryt anti-shock, který je opět vyroben z německého silikonu, ale zde si designéři Basousu vzali příklad, inspiraci z výrobců pneumatik, proč. Že ten kryt, bude dobře vidět, je zde zpevněný. Jo. Proč si vzali inspiraci u těch výrobců pneumatik? Protože pneumatika neustále je v kontaktu se zemí, že jo, naráží, absorbuje ty nárazy. To samé platí pro tenhle kryt. Cítím, že je malinko těžší, jedná se o 1, 2, 3 gramy, opravdu malinko, ale říkám, je zpevněný, tím pádem se nemusí zabát nárazů, ten kryt ty nárazy pohltí. Tento kryt vychází z toho celotělového, to znamená, že má opět tu antiprachovou nástrčku, jo, tu krytku. Aktuálně máme v nabídce černý a průhledný. V tuto chvíli pouze pro iPhone 7, pro 7 Plus bude později. Určitě se ptáte, co je tím posledním krytem v tom Simple Series té řadě. Tím posledním je tzv. Anti-Scratch, který v tuto chvíli nemáme v nabídce, nicméně není problém jít do objednat, kdyby byl zájem. Výhoda toho je, že ty nejvíce namáhané části toho krytu, to znamená ta vrchní a tahle spodní, jsou vystuženy. Jo? Dochází k menšímu opotřebení toho krytu, je na to připravený a podobně. Tak, co nás čeká příště? Příště se podíváme na srovnání krytu Shining a Glitter, protože ty kryty vypadají na první pohled velmi podobně, jsou nabízeny ve velmi podobných, téměř stejných barvách a je tam pár rozdílů, které vám určitě pomůžou při případném výběru. Díky za pozornost a příště naschle.